teď. Škodovka se líně vleče, nikomu nic neuteče. Véno, brzdi, zákruta, stihne tě pak pokuta. Řidič zvaný Vencapáka, na rozcestní zlostně kváka. O, autobuse, šroubky z tebe padají v kuse. Věné pak zametá, vážným hlasem namítá. Vandalové, bordeláři, co z vás bude, popeláři. Oslavil jsi 40, přesto jezdíš v jednom kuse, z Plzně někam na vyhru. Tvé sedačky jak z pohádky jsou, měkké jak stříbrné trůny, až na výlet nás povezou, možná někam mezi duny. Náš autobus je prostě great, nikomu se v něm nechce blejt. Oda na autobus. Ten modrý autobus je veteránem už. Nemá žádné závady, jen je trochu pomalý. Hořele mu spojka, ba ne, ten smrad byla jen kafilérka. Dneska budem doma, zítra jedem znova. Do kopce bus jedouce, všichni křičí, a přece! Do autobus nečistí, Plzně ho zas vyčistí. Do šroubečky rozsype, toho zloba zasype. Řidič zlobně skanduje, kdo mi okna umyje? Pokud bude řídit véna, bus pojede až do Dubna. Jede méně autobus, domů to máme ještě kus. Výlet si to naužíváme, na hodiny nekoukáme. Za Dvořákem nás ještě cesta čeká. Dozvíme se o něm informace od člověka, který to tady pod palcem má a vůbec nás neuhlídá. Jede méně autobus, domů to máme ještě kus. Když autobusem jedeme, radostné ódy na ní celou cestu pějeme. Srandy habaří, cestou zažijeme. Když tak do kopce vozidlo sem zavrčí, držíme mu palce, kluci když tak zatlačí. Svezte se taky s námi. Pochválen buď náš autobus, vyroben je jediný kos. Lesy rychle sviští, lítá za ním všechno listí. Do kopce nás bytě vytáhne a jízda se neprotáhne. Když je za ním šílí, nás to však jen posílí.